lidi, vítám vás u nového videa. Tohle je moje první mluvící video. Teďka hraju Bravko s Peťou. Peťo, pozdrav prostě do videa. Čau. Tak jo, zničíme tu bedny a jdem dál. Vidím vlevo, že Edgar sundal nějakého spajka. Takže, což úplně nechápu. Hej, tady jsou samý Edgarové, já tu pořád vidím. Edgary nějaké, vlevo nahoře. Tady je Rico, toho bych mohl sundat, ideálně kdybych měl ultinu. No tak po něm skočil 7 Edgar, další Edgar a Mortis. Já jsem říkal, že těch Edgarů tu bude hodně, no. Takže ten Crow bude hodně problém. Sice mám hodně poweru víc než on, ale aj tak, prostě jak Crow. Crow je Crow. Můžete mi do komentářů napsat, jestli si myslíte, že Crow je dobrý. Myslím si, že po nás za chvilku bude skákat, což je dost blbý, protože má ultinu. A mám pocit, že za chvilku bude mít i hyper. A i ultinu. Jo, už má i hyper a i ultinu, sakra. Hej, jak kdyby byl ten Crow, tak bych po mně určitě skočil. Já nechápu, proč po mně neskáče, když má hyper a i ulti. No a teď skočí po nás obou, ne? Proč po nás zatím neskočil? Nebo teď bych skočil přesně. Co? On úplně on vůbec nevyužil ten hyper a ulti. Teď mě tu Edgar, teď to po mně jde Edgar. Dívej se, že mě nesundal, ještě tam sundá Mortise. Další Edgar, teď po mě skáče, sundám ho ultinou. Mám dobrou star powerku, takže mám hned další. Počkám na Peťu s powerama. Jeden jsem mám vzal. Skáče po mně s hyperem, stun. Yes.